Toto video vám přináší Game Center. Nová doplňková aplikace k App Gallery stáhnutelná na všechny Android zařízení. Na Game Centru naleznete zbrusu nové hry, předobjednávky na nové exkluzivní mobilní hry, články a žebříčky o populárních hrách a speciální promo akce. Její hlavní tahák je skvěle udělaný věrnostní program, ideální pro některé z nás, pořádný platíče. Za nakupování ve hrách postupně získáváte věrnostní odměny v podobě slevových kuponů dostupné pro všechny hry z App Gallery. Pro claimnutí musí uživatel utratit alespoň 0,01 eura ve hře, kde chce kupony použít. Čím více utratíte, tím větší a lepší věrnostní odměny získáte. Věrnostní odměny si můžete claimnout vždy první den nového kalendářního měsíce a jsou kalkulovány na základě toho, kolik jste ve hrách utratili během posledních 12 měsíců. Stačí například utratit přes 100 euro ročně, což upřímně pro většinu z nás v tankách není problém, a budete si moci 3/4 roku každý měsíc vyzvedávat 40-eurový slevový kupon. Kupony claimnete přes váš účet, dále pak měsíční odměny nebo monthly rewards, záleží na jazyku vašeho game centru, kupony a tam vyzvednete právě ty vám dostupné. Pro jakékoliv další dotazy se neváhejte obrátit na support Discord, jenž naleznete v popisku videa. Takže já vás tady teda všechny zdravím, všechny, kteří jste... Kdy koukáte live i který koukáte třeba prostě na videjko, který z tohohle streamu dělám. Jak jsem slíbil, dneska hitlo právě 17.02, dneska od 17.00 na streamu se podíváme na seznam, na ty největší změny, který tady ta hra kdy zaznamená. Ty změny opravdu hodně, strávíme nad tím spoustu času, takže se pohodlně usaďte, dojděte si pro nějaký pitíčko a... jdeme na to boys. Je tady 162 lidí, já vás tady každýho do jednoho zdravím. Ještě takhle pro začátek, nezapomeňte hodit lajčíček, palec nahoru samozřejmě, to moc pomůže. A jdeme teda na to. Boys, je toho raketa, je toho strašně moc. Takže si buďte ready a jdeme na to. Takže, jenom pár slov k tomu. VGčko si řeklo, že v patchi 9.1 rework na všechny desítky, skoro všechny desítky. Týká se to fakt skoro každý jedný desítky ve hře, až na pár výjimek. Napadá mě za desítkový Chieftain, to, na toho se nesáhne. A to je jako jediný tank, který mě napadá z desítek, jako na kterou se nesáhne. V patchi 9.1 budeme hrát úplně jinou hru. Prostě patch 9.1 udělá z vodka, z blitzu, prostě blitz 2.0. Já se na to upřímně těším, bude ta hra, takhle, poprvý za 8 let bude jako diverzní, prostě desítky bude, jako každá bude nějaká jiná. Jsou na to hodně smíšený názory, pardon, jsou na to hodně smíšený názory, ale já si vesměs myslím, že, no takhle, některé změny tam jsou nesmyslný, o tom se pobavíme, ale ten koncept, jako, obměnění charakteristik těch desítek za účelem toho, aby se ta hra někam posunula a nebyla tak strašně stereotypní. Tak to se mi líbí. Jdem na to, boys. Takže, začneme Francouzema. ADBčko, jak už je známo docela jako dlouho předtím, ADBčku se zhorší přesnost o 0,02, což není zas takový big deal, jako 0,02 je fakt málo. Mohlo to být 0,1 nebo něco takového, ale bude mít horší přesnost. Zhorší se mu aim time o 0,4, což je nepříjemný, protože PDBčko už teďka doměřuje docela dlouho a u zásobníku je extrémně důležitý, abyste trefili každou ránu, protože jakmile netrefíte, tak strašně vyjistíte potenciálem toho zásobníku, prostě potřebujete trefat každou. Což s horší přesností a horším časem doměření se vám prostě... Bude těžší prostě mít 100% efektivitu s PDBčkem. Armor na vrchním plátu a... Ne. Armor na spodní části turety bude snížený o 10 mm. To znamená... No, teď vám to neukážu, protože nejsem ve hře. Prostě pod dělem ten turret ring bude o něco vrčit a 10 mm to je skoro zanedbatelná změna. A je největší změna na tom PDBčku. Největší změna je, vy nevidíte to? Nevadí vám, že nevidíte obrázky těch tanků? No to je nějak blbě to. Fuck it. Největší změna na PDBčku bude přidání čtvrtýho náboje do zásobníku. To znamená, že PDBčku bude 4 rány v klipu.
Sníží se damage padebečka na 380 ze 400. To znamená, že prostě o 20 damage menší na ránu, to znamená, že váš barz bude 4x380, rychlá matika 4x416 minus 80, 1520 barz budete mít. 1520 za 9 sekund, protože padebečku se nesahalo vůbec na interclip, to znamená, ty tři rány mezi nábojema zůstávají, takže vy vystřelíte první 3 sekundy, druhou 3 sekundy, třetí 3 sekundy, čtvrtou 3 sekundy, 3x3 sekundy, 9 sekund vám bude trvat dát 1520 damage. S tím, že teda s tím horším aim timem a přesností se vám podle mě docela málo kdy povede mít opravdu tu 100% efektivitu. A jakmile prostě jednu neproměníte, tak vzhledem k tomu, že se bude ještě zvyšovat čas nabíjení celého zásobníku, skoro o 6 sekund, kdy padebečko bude nabíjet nějakých 25, 26, 27. Jako já se trošičku bojím, že tady ta změna, za prvý padebečko se bude hrát jinak, prostě se změní celkově jako gameplay toho padebečka. Já se bojím, že to padebečko trochu zabije. Dostalo spoustu změn, které jsou spíš negativní. Chybí mi tam nějaká ta jedna dobrá pozitivní. Třeba kratší interklip o půl sekundy, protože, jak potom uvidíme, na docela dost desítkových autoloadrech se bude měnit interklip. A jsem hodně skeptický ohledně toho padebéčka. Co se stane. Spirite, ty jsi úplně hluchej, nebo vůbec neposloucháš, viď? Vůbec nebudu. Já jsem ti napsal do chatu, když tady bylo intro, že a třeba před půl hodinou jsem ti říkal, že jsem se podíval na ten Discord. Pak jsem ti taky napsal, že to, co jsi mi poslal, není nic novýho. Já ti děkuju a nemusíš furt spamovat to, že jsi mi něco posílal na Discord. Jo, děkuju ti mockrát. Tak, Fox 155, Fošík, tam těch změn není tolik. Zásobníkový dělo dostane buff nabíjení zásobníku o necelou sekundu. Budete nabíjet prostě o sekundu rychleji zásobníkový dělo, to je asi OK, protože Foch je prostě garbage tank upřímně. A přesnost s jednorankou bude zhoršena o 0,019 přesnosti. 2389 reload padebe s kalibrovaným a popeči, OK, díky. Takže Foch není opět tady ta změna, opět jako zhorší to single shot dělo. Teď už je nula důvodů, proč hrát jednoranku, když bude mít ještě horší přesnost a zásobníkový dílo bude mít lepší nabíjení. Takže to by bylo 30B, foch, pardon. AMX 30, tady má být 30B, AMX 30 je 9, tady chybí to Bčko, VGčko, ale jedno, odpustíme. Reload time bude snížený o 0,2 sekundy, což je fajn, protože 30Bčko se chlubí nejhorším DPMkem z desítkových medek. Takže jakákoliv změna DPMka je fajn. Maximálka bude snížena o 3 za hodinu, což trošičku bolí, protože jedna z nejlepších vlastností 30Bčka je právě ta maximálka. Ale nevím, proč si VGčko myslí, že je 30Bčko moc dobrý. Není prostě moc dobrý. Naopak, je to jedno ze slabších desítkových medek. Ten potenciál potom jsou schopni využít Unicum, Super Unicum hráči, kteří jsou schopni využít právě kombinaci té pohyblivosti s tím Turret Armorem, který 30Bčko má, ale 30Bčko bude hold o něco horší. AMX M4 model 54, desítkový AMXO, bude zhoršená přesnost o 0,02, to znamená stejná změna jako u padebéčka, co se týče té přesnosti. A pozor, tady to začne být zajímavý. VGčko se rozhodlo spousta desítkám přidat OP spotřebáky. OP spotřebáky jsou Tungsten Shells, super přesnost, super forsáž, co tam ještě, reaktivní armor. A pak taky budu přidávat nějaký provize. Pytle s pískem, ten střelný prach, co mají Poláci na rychlejší shell velocity. Takže tady to začne být zajímavý, protože AMXO, model 54, dostane Tungsten Shells. AMXO už takhle má 480 alfu a s tanksnama to znamená, že budete prostě rolovat 550-580. Tohle to je extrémně zajímavá změna. Už i bez té změny AMXO, já si myslím, velmi dobrý tank, je docela těžký na hraní, ale je to výborný tank. Tanksny budou hodně zajímavá změna. A plus taky budou přidaný právě pytle s pískem, oboje, takže budete schopni si ještě
hodně boostnout svoje HPčka. Na AMXO se hodně těším. Ještě tam je dodatek, že bude snížený výkon motoru o 50 koní. To si nemyslím, že bude zas takovej big deal. Takže AMXO bude extrémně zajímavý. Odkud jsi získal ten screen? Dáš link? Nemám link. Mám to poslat na 2Gčka, takže nepošlu, protože nemám jak ti to poslat. Tak, trošičku tady koukám, struggluju s tím, že prostě není tady celý ten screen. Vadí to nějak hodně, kolik přicházíte, celá tak o dvě slova, já vám to přečtu, to nějak bude zvládnout. Tak, přesuneme se na Číňany. 121, tam se skoro žádný změny jo, ještě jsem zapomněl zmínit, AMX 30 dostane základní APCR se změní na APčka. Všechny 105mm těla na metkách se v peči 9.1 zbaví APCR a dostanou APčka, což za mě je asi v pohodě změna, protože APčka jsou lepší základní než CR. Tak, 121, lepší výkon motoru o 90 koní, což je fajn. Bude o něco malinko pohyblivější, je to čistý buff, takže tady nemám co dodat. 121Bčko, extrémně zajímavý. Baťák ne, nevím, co myslíš. 121Bčko dostane Super Forsage a reaktivní armor. Tyhle ty dva konzumably, takže bude fast as fuck bojí a budete schopen potankovat o dost víc damage díky tomu reaktivnímu armoru. Dostane improved gunpowder provizi, to znamená ta provize, jak už jsem říkal před chvilkou. Zabudou si na bata, no nezabudou jsem na bata, jo zabudou jsem na bata, my bad, tak já dojedu to 121Bčko a pak se vrátíme k baťákovi. Dostane tím pádem improved gunpowder, to znamená lepší rychlost nábojů, kdybyste chtěli provize, to znamená budete muset dropnout třeba jídlo. A jak jsem říkal, APčka místo APCerek, protože to je metko se 105 mm na děle. Tak, baťáček. Crossing capacity coefficient will be increased. To znamená, že dostane horší průchodnost terénem. To znamená nerf pohyblivosti. To není úplně, že fajn, teda doufám, že to je tak myšlen, ale prostě koeficient, anebo to je naopak. Já moc nerozumím, jestli jako zvýšení toho koeficientu je dobře, anebo špatně. Jestli jako to je buff nebo nerf, spíš to vypadá možná jako buff. To mě říká, opravte někdo v chatu. No, každopádně, tím pádem budou tady změny teda průchodnosti terénem, což znamená buff nebo nerf, v závislosti na tom, jestli zvýšení toho koeficientu znamená lepší nebo horší. Je to buff, ok, takže buff pohyblivosti pro baťáka, velmi příjemný. Zvýší se view range o 10 metrů, což je velmi zajímavý, protože VGčko jako tak nějak srovnalo view range na desítkách a teďka koukám, že se to zase rozhází, že baťák bude mít větší view range, což je hodně fajn. Zase CR budou nahrazený APčkama. Baťákovi se přidá 100 HPček. Přidá se baťákovi super spotřebák na interclip, to znamená, jako má teďka shitbarna. Budete schopni tím pádem po zapnutí mít kratší interclip, to znamená, budete schopni se barsnout plácnu za 2,5 sekundy, za 2,4, 2,3, něco takového. A spoliner, to znamená vložka, baťák dostane vložku, takže budeme moct posílat Xeroga vložka, když třeba potkáme baťáka, který nebude mít vložku, takže to je fajn. Velmi zajímavý změny na baťáka, děkuji, že jste mě opravili, že jsem ho myslel, to by byla velká škoda. A baťák rozhodně bude úplně jiný než jako všechny desítkový lighty, což je odebere, increased. Nerf HPček o 100. Sorry, my bad. Mohl bych se naučit číst jako člověk. Takže tak, baťáček, velmi zajímavé změny. 121 jsme obě projeli, takže teďka čínský TDčko VZ113GFT. Hull Traverse Speed, to znamená otáčení, bude zvýšeno o cca 3 stupně za sekundu, což je příjemný buff. Reticle Calibration Consumable, to znamená super přesnost, mu odeberou. Nevím proč. Zlepší se armor Turret Sights,
ten tank nemá turetu VGčko, jak se můžou zlepšit turret sides? Pravděpodobně mluví o prostě těch naúhlovaných spotech vedle upper plateu, tak ty dostanou lepší armor o 20 mm, upper glacis, to znamená celý vrchní armor, bude zvýšený o 40 mm a o 17 mm dostane buff vana. To znamená, že čínský TDčko bude fakt jako dostat voříšek ho probít, koukám. Takže ten vršek bude takřka neprobitelný, takřka. Vana bude víc odpouštět. Takže tohle je jako velký rebalance, protože čínský TDčko, já jsem ho hrál s tou super přesností, byla to úplně skvělá věc. Zůstane mu teda reaktivní armor a zlepší se armor jako takovej. To znamená, že VGčko chtěl udělat z toho čínského TD prostě něco mezi, prostě v úzovkách prase nebo Bobjecta. Prostě tank, který to hraje hlavně na armor. Takže zajímavý, ale asi mě nějak jako ty změny nelákají, aby ten tank nějak moc hrál upřímně. 113, tady těch změn je hodně. Tady těch změn je hodně. Traverse speed, to znamená otáčení korby, je zvýšený o 8 stupňů, to je velký buff. 113 extrémně trpí na prostě pohyblivost, na otáčení, což je jako moc hezká změna. Maximálka bude snížena o 5. To je změna, kterou nevidím úplně rád, protože no, je pravda, že to otáčení té korby asi vykompenzuje trošku tu maximálku, takže asi OK, rozumím tomu, že s tím lepším otáčením by ta maximálka byla možná trošičku předimenzovaná. Armor thickness will be increased, to znamená armor bude zlepšen, vrchní část prostě korby o 15 mm a spodní, to znamená vana, o 16 mm, že upper plate bude jako ještě o dost tvrdší než je teď, takže můžete v podstatě zapomenout na probíjení 113 na upper plate. To ještě, jestli očtu správně, upper part of the hull side, jo, to je to, znamená to pravděpodobně to, co jsem řekl. Celková váha vozidla bude zvýšena o 6 tun, to asi v závislosti na tom armoru, což v podstatě znamená, že bude líp ramovat. Bude těžší, bude líp ramovat. To je cool. A disperze bude zhoršená o 0,09. Takže ze 113 bude o něco pohyblivější tank s menší maximálkou a ještě lepším armorem a trošičku jako těžším tělem, aby se líp ramovalo. Zajímavá změna. VZ-111-5A. 5Ačko, celkově tank, který se moc nehraje, považovaný za docela dost špatný tank. Disperze bude snížena, to znamená, že bude přesnější to dělo o 0,029, což je fajn. Maximálka bude snížena o 5 za hodinu, což OK, prostě ten tank, jedna z mála výhod byla, že byl prostě pohyblivý. Ubere se mu maximálka jako u té 113, asi to musíme nějak přežít, ale za odměnu dostane o skoro sekundu lepší reload time. Pětáčko, já nevím, kolik nabíjí pětáčko, bají jako 10-11 sekund, budete nabíjet prostě rychlejc, což je pro těch 460 alfu, co pětáčko má, docela příjemná změna. Takže tohleto by byly teda Francouzi a Čína. Čet, takovýhle screenu na ještě 4 takovýhle screeny plný změn, jo? Takže já jsem vás varoval, že to bude dlouhý. Ubělený reload pod 10 sekund na 460 alfu je hodně good. Bude to jako o dost schopnější damage dealer, to pětáčko, 100%. Tak, Briti, jdeme na to, boys. Takže, začneme EVVčkem. Tank, který byl nerfnutý do Oblivionu několik patchů zpátky spolu s E5-kou, kdy si VGčko řeklo, E5-ka a EVVčko jsou moc broken, tak jim zhoršíme o sekundu reload. Si VGčko jako po roce uvědomilo, že by s tím třeba chtělo něco udělat. Takže máme tady EVBčko, u kterého je 5 změn. Bude zhoršený upper plate vany, prostě upper plate bude zhoršený o 19 mm. Ten tank dostane 150 HPček, což je cool. A díky bohu za ty dary,
reload bude vrácený zpátky o tu sekundu. To znamená, Favu bude opět nabíjet nějakých 7273. Díky bohu, že ten tank se hrál na DPM a to DPM mu vzali. Takže EVBčko byl prostě garbage jako prase. A teďka konečně se nám vrací do starých dobrých kolí, kde je ten tank DPM beast. K tomu heše, nebo hečka na tom Favu dostanou 50 mm navíc. Já si myslím, že teďka mají 110 mm, takže budou mít 160. Vy budete schopni probíjet hečkama o tolik víc věcí, to znamená, ty krávě teď dochází, jak strašně strong EVBčko bude. Zpátky se mu vrátí DPMko a ještě bude mít silnější hečka, než mělo. Ty vole, hoši, těším se na EVBčko, přímě, těším se. Plus zhorší se mu view range o 5 mm, což je jako v podstatě nepodstatný. Tanky na 9. tieri sa můžu aj zblázniť. To je zblázniť. Zblázniť? Nevím. Bude nás 170, takže má 120 teďka, jo? 120 plus 50 teda, OK. Takže tvoje hečínka na Favu, 170 pene. Midli. Estovka s hešem dozad, jako jo no, vy budete schopni prostě probít v podstatě cokoliv dozadku hešem. Hoši, ty byla EVBčko. Here I come. Tak, shitbarna. Spoustu změn, tady je 6 změn dokonce, myslím si, že to je největší počet změn ze všech tanků. Ne, Vickers máte taky 6, když ty koukám, dobrý. Tak, shitbarna dostane spoustu reworku. Podobně jako u PDBčka dostane o jednu ránu v zásobníku navíc, to znamená, bude mít 4 místo 3. Reload mezi nábojema, to znamená interclip, se sníží o půl sekundy, teď má 3 sekundy, bude mít 2,5, takže vyprázdný zásobník vám bude trvat 7,5 sekundy, protože zase první máte nabitou, vystřelíte 2,5 sekundy, vystřelíte takhle furt dokola. Takže tak, sníží se alfa, podobně jako u PDBčka, ze 460 na 410, takže budete mít 4x410, to znamená budete mít 1640 burst během 7,5 sekund. Reverse speed, to znamená couvání, bude sníženo o 3 sekundy, což asi kvituju, protože když už se VGčko rozhodlo, že udělají s shitbarny mnohem většího damage dealera, tak ať prostě se mu hůř couvá po tom, co píkne a dávám za těch 1600. Takže tak, reload time celého zásobníku bude zvýšený o 4 sekundy necelý a APčka standardní munice dostanou 10 mm armoru. Je nutno co jsem zase přečet špatně? Kurva? Reload time between shells in the magazine will be decreased. Jo. Vole, Vaflíku, vážně, a já jsem myslel, že increase znamená snížit a decrease zvýšit. To člověk může přeříct, ne? Shitbarna má 490, nemá 490. Takže beru zpět, reload time mezi nábojema bude, ale what the fuck? Reload time mezi nábojema bude snížen, takže nevím. Vaše patologická potřeba opravit mě, když řeknu něco dobře, mě překvapuje. Takže beru zpět to, co jsem bral zpět, všechno platí tak, jak jsem řekl. Nutno podotknout, že shitbarně zůstává OP spotřebák na přesnost a na interclip. S interclipem budete mít 1,8 sekundy interclip. Na 4 ránama. To znamená, že budete mít jakoby 3x 1,8 5,4 sekund. S interclipem, s spotřebákem na interclip, dáte těch 4x410 za 5,4 sekundy. To je úplně crazy fucking shit, že vy během 6 sekund budete schopni vymazat desítkový metko, který už dostalo jednu ránu. To bude jako totální crazy fucking shit. A jsem jako hodně zvědavý na shitbarnu, jako nebudete chtít potkat shitbarnu, jako ten fear factor, který ten strike získá, to znamená, že prostě uvidíte shitbarnu a řeknete si ty krávo, no tak to ne, tu fightit nebudu, jako se vodost zvýší. Takže
Shitbarna, velmi zajímavý tankus. Badger. Hull Traverse Speed, to znamená opět otáčení, bude zvýšeno o 10,5 stupně, což je velmi příjemný, prostě lepší pohyblivost. Reload time bude snížený o sekundu. Badger dostane o sekundu lepší reload. To znamená, budete nabíjet 7 sekund, pokud se nepletu, s Alfou 460. DPMko Badgera raketově vystřelí tamhle někam do oblak a z toho tanku konečně bude damage dealer, podobně jako tomu je na PC VOD, kde ten Badger nemá nic, ale má obrovský DPMko. V Blitzu bude mít Badger konečně DPMko, protože prostě, kolik, že jo, on nabíjel 8 sekund před pečem s Alfou 460, tam ne, jako to není moc velký DPMko, ale 7 sekund drillu až 460 toši, to jako bude zajímavý. Zvýší se boky, boční armor o 25 mm a přesnost bude zhoršená, nebo zvětšená přesnost, ten kruh bude zvětšený o 0,02. To znamená maličkatý rework přesnosti. Ale tady nám jde hlavně o tu pohyblivost a o to DPMko. Double Badger je zpět, hell yeah, grosy. Let's go. Vicker Slide. A tady těch změn taky není málo. View range bude snížen o 20 metrů. To znamená, Vickers už nebude stroj s největším dohledem ze hry. Opět buffnou Vickersovi pohyblivost tím, že zlepší koeficient krosování terénu, podobně jako u baťáka. Disperze, přesnost, bude zlepšená o 0,029, což je moc fajn změna, protože Vickers má strašně garbage dělo a prostě je nepřesn. Tohle to je fajn změna. Opět APčka, APčka nahradí APCRka jako standardní munici. Penetrace na standardní munici bude zvýšena o 10 mm a armor kolem mantletu bude snížený o 27 mm. Takže teďka pak by Vickers už neměl bouncovat vůbec tím mantletem. VGčko z něj udělal fakt jako echt lighta. Když vyšel, tak to bylo prostě metko s vlastnostma lighta. Teďka to bude prostě fakt light. Reload time will be decreased. Znamená, že bude nabíjet deal? Ne. Takže to by byl Vickers. Kadibouda ne. Dead Star. Tady je těch změn taky docela hodně. Bude snížený kamo bonus. Prostě maskování bude snížený. Spíš Dead Staru spotnete. Nepíšu nám tady okolik, ale prostě to tak bude. Reverse speed bude zvýšena o 2 km za hodinu. 2 km za hodinu lepší couvání. Bude se nám se Starou líp zajíždět, ale jako whatever, je to asi ne úplně. Jako někdy to 100% pocítíte, ale není to nějak jako něco, co by ten tank nějak jako dělalo o dost lepší nebo o dost horší. Penetrace na standardním APčku bude snížena o 10 mm. Disperze bude, to znamená přesnost, bude snížena o 0,09. Co mi nelíbí. A disperze při turret traverse bude snížena o 0,02. Takže tak. Bude však s DS-kou, když se spawnu, tak si byl insta spotlight. Co teprve teď? No nemáš rád Staru. VGčko ti to dává úplně jasně teďka najevo. Prostě nehraj Staru, protože vemeš Staru a jsi mrtvej ještě předtím, než ta bitva začne. Každopádně ten buff přesnosti je takovej budou se jim líp trfovat hešíky, no, klukům. Nedá se nic dělat. Tak, jdeme na další tanky. Super Conqueror. Jeden z mých nejoblíbenějších tanků na desítkách. Zvýší se mu HPčka o 150, což je velká změna. Nezdá se to, ale je to velká změna. Boční armor se zlepší o 25 mm. Což je taky velká změna, protože se Super Conquerorem se dá skvěle sidescrapovat. Už takhle má silný boky. A ještě silnější boky znamená ještě lepší sidescrapování. Takže úplná parádička. Bohužel se zhorší docela o dost, o skoro 10,5 stupně otáčení věže. Takže to možná bude někdy dělat trošičku problém. Ale jinak myslím, že Super Conqueror bude docela hodně v pohodě vozítko. Švábo. Opět, podobně jako u všech 105 mm děl, jak jsem mluvil, APčka nahradí standardní APCRka,
Přesnost bude, nebo odměr bude zvětšený, takže přesnost bude zhoršená, jinými slovy. Chápu to správně, že jo? Disperze při 100 metrech bude zvýšena. Takže nerv přesnosti o 0,019, vrchní armor korby dostane buff o 73 mm. To znamená, vrchní plát hešfáva bude takřka neprobitelný. Už teďka tam je velký autobounce úhel a teďka jako, no, prostě nebudete chtít střílet hešfávo na vrchní plát, jako fakt vůbec. A co se týče změn armoru u turety, tak armor ze předu na věži bude zvýšený o 49 mm a o 20 mm in different places. Děkuju, že nám to VGčko takhle hezky jasně řeklo. Prostě někde na věži bude buff další 20 mm. Kdo ví, kde je se kopulka, jestli boky věže. Who knows. Projetko, velmi zajímavý. Engine power bude zvýšený, výkon motoru bude zvýšená o 43 koní. Opět APčka nahradí standardní APCRka a mě se to plete. Disperze na 100 metrů bude snížena, takže lepší přesnost, chápu to správně? Lepší přesnost o 0,01, což je takřka zanedbatelná změna, jako co si budem. Kranwagen. Turret Traverse Speed, to znamená lepší otáčení korby, teda pro věže, turret, lepší otáčení věže o 3 stupně. Armor Thickness, to znamená síla armoru na vrchním a spodním plátu, to znamená na vaně, bude snížen o 10 mm, takže se vám bude líp probíjet krana vrchní a spodní plát. A změní se časy nabíjení. První rána. A teďka, jestli to je braný, jako od začátku nebo od konce. Takhle, co nám tímhletím chce VGčko říct, že první rána se bude nabíjet o 1,4 sekundy díl a poslední o 1,4 sekundy míň, anebo v obráceně. Prostě první a poslední rána, jedna se bude nabíjet rychlejc, druhá pomalejc. Bohužel tady nejde úplně dobře vyčíst, která z nich to bude, tak zase jestli někdo v chatu ví, tak můžete říct. A předtím starou ponerfíš jednou ranou baťáka o 1500. No na baťákovi budeš mít vložku, že jo. Takže tě to nebude tak srát, protože prostě budeš mít vložku, že jo, ahoj. Takže jedna rána prostě, jinými slovy, s kranem se vám po peči 9.1 vyplatí si držet jenom jednu ránu v klipu, anebo si držet full klip a dobíjet vždycky jenom tu poslední. Ale to prostě, ta infografika není udělaná úplně zřetelně a upřímně moc, nejsem si jistý, prostě která z těch ran. Poslední se bude nabíjet nejrychleji, yes. Takže vy s kranem budete chtít držet si plný klip a střílet jednu. A budete mít největší DPM, když budete střílet vždycky tu poslední z toho klipu. A prostě pokud vy vystřílíte úplně celý klip, tak ta první rána z nabitýho klipu se bude nabíjet díl. Abo správně. Takže je to taková jako situační změna, no. Někdy vás to třeba zachrání, někdy spíš potopí. Takže tak. TVPčko. Hoši, TVPčko je kladivo jako prase. Nebo bude kladivo jako prase. Crossing capacity, to znamená zase ten koeficient bude zvýšen. To znamená lepší pohyblivost, jestli to chápu správně. Sníží se, nebo ten tank dostane minus 50 HPček. Opět nahradí se APCRka standardníma APčkama. Celkový čas nabíjení celého zásobníku, toho čtyřraného, se zvýší o sekundu. Ale, dostane půl sekundy buff na interklipu. To znamená, budete mít jednu sekundu interklip. Takže s TVPčkem budete doslova střílet piu, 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 minus 12. Čuspic. Mega se těším na TVPčko po reworku, protože ušetří vám tady ta změna vám ušetří přesně vteřinu. Přesně vteřinu a půl z celé doby vystřílení klipu. Protože před péčem se potřebuje 4,5 sekundy na vyprázdnění se, teďka to budou 3 sekundy.
což je huge změna a TVPčko bude asi kurevsky zajímavý. A disperze po výstřelu bude snížena o 1, to znamená, v praxi to znamená to, že na dlouhý vzdálenosti budete muset jakoby doměřit, i když už budete mít nabitou tu další ránu v klipu, ale na blízko, pokud najedete na nějakou hevinu, tak tam, že jo, v podstatě doměřovat nepotřebujete a prostě uděláte takhle, 4x. Takže TVPčku bude zajímavý stroj, hodně zajímavý. A tady pro Dejva, teda nějaký ty změny na tom TPčku, minus 100 HPček, minus 40 koní engine power, ale zlepší se o 4 stupně za sekundu otáčení tanku. Takže je to spíš jenom takový rework, taková malá úprava, není to kompletní rebalance, jako má třeba to TVPčko, je to jenom prostě takový normální změny, který bychom čekali i v nějaký třeba jiným patch než takhle jako huge. Předtím to bylo 6 sekund, teď to bude méně. Co bylo předtím 6 sekund? Já nevím, co myslíte, chat. Udry. 1,5, ne? Počkej, TVPčko mělo 2 sekundy. TVPčko má 2 sekundy, interklip. Aha, já jsem Pepík, já jsem myslel, že má 1,5 a teď jo, tak ok. Opravím u to TVPčka. TVPčko je 1,5 sekundy interklip a ne 2. To znamená, celý klip vystřílíte za 4,5 a ne 6. Děkuji za upřesnění, pardon. Tyhle, zkuste si to takhle mluvit o tolika statech a nezamotat se do toho. Ono to není tak jednoduchý, kurva hoši. No, tak, to by byl hotový druhý screen. Děkuji opět chatu za upřesnění, to je ještě, že vás tu mám. Vidíte, kdybych to dělal na videjku, tak plácám sračky. Takhle mě aspoň opravíte. Tak. Another one. Celý screen americký tanky. Jdeme na to. Koncept, to znamená tank z minulých Vánoc. Čili já si nabiju Siberku jenom na to. Nabiju si Sibu. Tak. Disperze při otáčení turety, to znamená přesnost, bude zhoršená o 0,02. Síla vrchního plátu na korbě bude snížena o 15 mm. Asi malá změna, nevím, jestli to bude nějak jako znamená, že teďka probijete koncepta na upplay, když ačkoliv předtím byste to neprobili. Těch 15 mm mi přijde jako skoro zanedbatelných. Celková disperze na 100 metrů bude snížena o 0,09. Disperze, to znamená odměr, bude snížena. Zlepšen. Takže tady se jedná, já si tu nalepím takhle na monitor nějaký papírek, co znamenají ty kombinace těch slov. Takže buff přesnosti, jak při otáčení věže, tak celkově buff přesnosti. A byl správně. A turret traverse speed, takže otáčení turret bude snížen o 4 stupně za sekundu. Lepší disperze, bude menší na větší SSS. Takže koncept bude mít ještě víc laser gun, než má teď. Mně nepřišlo mi, že má koncept zas tak strašně jako přesný dělo, jak se třeba od něj očekával, ale teďka to dělo jako bude totální laser gun. Jako to bude hodně, koncept bude hodně zajímavý tančík. Stejně jako koncept bude E6 je jeden z tanků, na který se nejvíc těším, teďka po peči. Maximálka bude zvýšená o 8 km za hodinu. O 8 km za hodinu větší maximálka je obrovská změna, obrovský buff. Bude zhoršený arbor na bocích kolem mantletu o 25 mm, ale to úplně jebal pes tuhle změnu, že dostane o sekundu rychlejší nabíjení. Takže plus 8 km maximálka, minus sekunda reload. Hochu, E6 bude takový neskutečný kladivo, až to není hezký. Asi budu muset koupit 100 000 goldů a vrátit všechny prodané kolektory desítkový, protože spoustu z nich dostává změny, který si chce zahrát. Takže tak. E5. Tady je opět spoustu změn. Maximálka na E5 bude zvýšena o 5 km za hodinu. Jakýkoliv buffy maximálky jsou vždycky moc fajn. Bude odebraná superforsáž. Zlepší se otáčení věže,
Zhorší se armor vany o 14 mm a zlepší se disperze o 0,02. Sníží se aim time o 0,6 sekundy. Celková váha tanku bude o 3 tuny vejš. Takže E5, lepší maximálka, odebraná superforsáž, a celkově lepší obratnost a lepší přesnost děla. Plus trošku hmotnosti navíc, takže se bude líp ramovat. VGčko nám nevrátilo zpátky reload jako na starý E5C, protože že jo, tenkrát v tom patchi dostala E5 a EVBčko plus sekundu na reloadu. Na tom patchi se vrátí DPM EVBčka, ale E5ky ne, ale trošku se změní celkově E5ka. Takže E5ka bude jako zajímavý tank a bude to prostě trošku jiný tank, než byl doteď. E5ka bude playable konečně, jo, ale furt budeš mít extrémně špatný DPM, podobně jako typ 71. A já si nemůžu pomoct, boys, ale prostě v této metě, když je pravda, že se meta změní. Ale ty potřebuješ DPM. Podívej se na E6. E6 bude jezdit 50 a bude mít 3,5 tisíce DPM. E5 bude jezdit míň a bude mít prostě tragický DPM. Jo? Takže E5 bude playable, ale chybí mi tam ještě zpátky trošičku buff toho reloadu, který je prostě nesmyslně dlouhý. Desítkový pattern, opět replace základní munice a zvýšen výkon motoru 80 koní, why not? A M60 dostane o něco lepší buffík, kde ten výkon motoru se zvýší ještě o 10, to znamená o celkem 80 koní a maximálka se zvýší na, nice, děkuju Neservole za 10 korun, říkám, po alertu. To je tanečnice, ta Alexandra, že? A M60 tím pádem bude mít plus 2 km za hodinu, to znamená, pokud se nepletu, bude jezdit 50, teďka má 48 nebo něco takového, že? Nevím, proč Patton taky nedostane buff tý maximálky, ale M60 bude ještě o něco lepší než je teď. A nevím, jestli mě to donutí vytáhnout M60 i při těch statech, co tam mám, asi spíš ne. Ale tančík to bude zajímavý. Tak. E3. Pardon. Reload E3 bude zvýšen o sekundu a půl, to znamená horší nabíjení, ale bude se rychleji otáčet celý tank o 3 stupně za sekundu. Přesnost se zhorší o 0,019, ale zvýší se alfa. Zvýší se alfa o 40, to znamená na 680. Takže E3 bude dávat jako velký bomby, bude dávat podobný bomby jako Bobject, který má 690. 680 je zajímavá změna, já si myslím, že to je asi v pohodě. Delší reload na větší alfu. Zhorší se teda ještě pene na APčkách o 10. Prostě trošičku rebalancnutá E3. Ještě Sherry, já jsem zase zapomněl ten tank dole. Ty vole, kurva. Sheridan, zlepší se mu teda crossing kapacity, koeficienty, podobně jako u Vickerse a u Baťáka. Sníží se 100 HPček, takže minus 100 HP na Sheridanovi, ale view range se zvětší o 20 metrů a reload time se sníží o sekundu. Takže Sheridan bude pohyblivější, s méně hápkama, ale s lepším dohledem a s lepším reloadem. Zajímavý změny. Určitě Sheridan bude o dost lepší light, než byl doteď. A díky tomu zlepšenému reloadu z něj bude i lepší damage dealer. Tak, E3 jsme vsíjeli už, 5 hevina. Těch změn, jdeme na to. Zvýší se HPčka té 5-7 heviny o 50. Sníží se čas nabíjení celého zásobníku skoro o sekundu. Tohle je docela velká změna. Traverse speed, to znamená otáčení, bude sníženo o 13,5 stupně, což je taky velká změna. Ale pozor, Shell Reload Boost Consumable will be added. 5-7 heavina dostane OP spotřebák na interclip. To znamená, nebudete mít 2,5 sekundy interclip. Vy budete mít more like 2 nebo pod 2 sekundy interclip. To je crazy buff tohleto. Budete schopni prostě během, řekněme, pod 5 sekund, nebo možná i pod 4 sekundy, dát těch 12 damage, což je úplně huge.
Improved Gunpowder Provision will be added, to znamená opět ten, ta provize, která vám zlepšuje rychlost nábojů. Zhorší se armor na vrchní části, prostě na upper plateu o 50 mm. Znamená, že VGčko trošičku neguje ten rework armoru, který vyšel před pár patchema, který udělal v podstatě věcům heavenům neprůstřelnou na vrchní plát, nebo celkově do toho předku, když chcete teďka střílet věcům heavenů do věže. A ještě tady je jeden nerf, nerf vany o 15 mm. Ale trošku se zlepší, nebo respektive o tu hodnotu, o kterou se zhorší upper plate, tak se zvýší spodní část věže, to znamená turret rank o 51 mm. A turret lower sides. Chtěl by to nějak vidět, prostě tureta, tureta dostane buff, buff armoru. O 50, 33 a 7 mm na různých částech. Tak to, tak, takhle to je úplně nejjednodušší. 1,9 interclip to bude mít, jo, opět jsem hověna, s tím interclipem. Takže budeš mít, takže za 3,8 sekundy dáš 12, jo, ty krávo, hoši. Jako, už se nikdo nikdy nebude moc zeptat, jestli je lepší 5 somhevina nebo 5 dbčko, protože za prvý to bude 5 somhevina a za druhý ty tanky budou tak úplně jiný, že se mi to líbí. Pak ty tanky budou jiný. Různý zásobníky budou jiný, různý lighty budou jiný, různý heaviny budou jiný. Mně se až na těch pár jako předimenzovaných změn, podobně jako třeba u tý 5 somhevina nebo u TVPčka nebo u tý kadiboudy, tak se mi ty změny líbí. A ještě disperze bude, přesnost bude zhoršená o 0,19. Takže tak. Těch plus 40 alfy u E3 je jenom pro APčka, yes sir. E4. Doba otáčení, nebo prostě rychlost otáčení věže bude snížena o 6,5 stupně, nebo o 6 a čtvrt stupně. Reload time bude zhoršený o půl sekundy. Ten E4 dostane plus 50 HP, ne, minus 50 HPček, ale zlepší se přesnost o 0,29 a zlepší se přesnost při otáčení věže o 0,04 a zvýší se rychlost otáčení celého tanku o 2 stupně. Takže jenom takovej pohyblivostní rebalance, bude se vám pomalej otáčet věž, ale rychlejc korba, budete mít míň hápek, ale lepší přesnost, asi v pohodě, asi tady nemám s tím vůbec žádný problém. Vaflík bude častěji trefovat hečka z jeho full H4, takže tak. Desítkovej joch. HPčka minus 150, tohle to je velká změna, ale nutno podotknout. Čekaj, reload buff jsem zapomněl. Jo, buff, jo, reload buff o půl sekundy, soráč. Ale já už chci vidět něco jiného než staty před očima, oh my god, to by se jeden posral, hochu. No, každopádně. Mně vždycky chyběl respekt z těch tanků, bál jsem se třeba jen 3 tanků z celé hry. Po 9.1 to bude fakt yes, tohle ale dobrý point. Přesně. Prostě když potkám, jediný tanky, který mě jako napadá, když si fakt řeknu, kurva, jako to nechci potkat, tak je Stara, pochopitelně, Bobject. Řekněme tip 71, protože je otravný, VKKčko, protože dává velký mobu, možná prase, ale teďka těch tanků bude fakt jako celá řada, který fakt jako nebudete chtít potkat. Takže joch, minus 150 HPček, minus 25 koní na výkonu, bude mu přidanej taky interclip, super spotřebák, a bude mu přidaná super přesnost. A taky ta gunpowder provize na rychlejší rychlost nábojů a armor thickness, a armor na rozích předních koleček bude snížen o 150 mm, takže už nebudete, prostě ty kraje vany u koleček jsou teďka v podstatě autobounce, tak to se změní. Takže vy s Johem budete mít dvě možnosti. Za prvý budete s Johem vždycky chtít hrát super přesnost.
pokud budete hrát dvou ranku, tak budete mít interklip cca sekundu. Pokud budete hrát tří ranku, budete mít interklip cca 1.8 a budete mít super přesnost. Takže vy budete, jako reálně, tady ta změna je efektivnější na tu tří ranku, protože jestli máte interklip 1.7 nebo 1.2 u té dvou ranky, tak to je v podstatě čert, protože než nabijete klip, tak vám ta super přesnost taky je, ale tak vám ten spotřebák na ten interklip pravděpodobně vyprší. Ale s tou tří rankou budete mít cca je 1.8 interklip, to znamená dáte ty tři rány do 4 sekund a budete mít pravděpodobně 100% efektivitu, protože prostě máte super přesnost. A jelikož ta tří ranka nabíjí extrémně rychle, tak s největší pravděpodobností stihnete dát druhý klip s těma buffama, to znamená druhý klip se super přesností a s interklipem. Takže hoši, desítkovej joch a tří ranka. To bude jako hoši, desítkovej joch a tří ranka. Ty vole, to bude meta, bez prdele. Tak jo, tohle to byl druhý screen. Máme za sebou Američany. Another one. Rusáci. Já se musím napít, mizí mi hlas. Tak. Sandal. Vaše trojka. View range snížený o 5, to je v podstatě nedůležitý. Engine power, výkon motoru snížený o 120. To je docela signifikantní nerf pohyblivosti, zhoršení pohyblivosti. Plus 10 mm pene na APčkách a maximálka minus 5 km za hodinu. Co? 1,1 sekund reload dvou ranky u Joha. Pak bude lepší vozit tří ranku, tam těch bonusů, jenom díky tomu, jak funguje to dílo, získáš mnohem víc. Já opřejmě nevím, vám někomu přišel Sandál jako broken, nebo rozbitý, nebo OP, mě ne teda. Není podle mě jediný důvod po peči hrát 2-6-3, ten tank bude jako garbage. Mediumka. A tohle to je bolest, protože já jsem si koupil a koupil si hrozně lidí a dostane nerfy. Takže dostane buff zase průchodnosti terénem. Jo, dostane buff průchodnosti terénem, to zná lepší pohyblivost. A zase CRka budou nahrazený APčkama rychlost otáčení bude snížena o 5,22 stupňů za sekundu. Takže přijdete o pohyblivost na otáčení, ale zlepšíte, nebo budete mít lepší pohyblivost overall, prostě jenom díky tomu terénu. Já mám takový pocit, že jsem někde četl, že má 22 dostat i nějaký nerf snad přesnosti nebo něco takového, ale tady se to napíše, tak asi to byl hoax, nebo já nevím. 2.6.0. Stroj, který se dá teďka koupit v tom platičském eventu. Kupte si ho za těch 15k goldů, jako bude to fajn tank. No teďka to je fajn tank. Maximálka bude zvýšena o 3 km za hodinu, takže budete drandit ještě rychlejc. Zvýšený výkon motoru o 70, takže budete drandit ještě rychlejc. Bohužel přijdete o 100 HPček, ale aim time bude zkrácený o 0,2 sekundy. 2.6.0 bude bomba tank jako Magor. Fakt se ho kupte teďka za těch 15 goldů v tom shopu. Šede dváčko. Maximálka bude zvýšena o 5 km za hodinu. Výkon motoru bude zvýšený o 70 koní. Disperze, takže přesnost, bude zhoršená o 0,03 při otáčení věže. Zase replacenutí APCerek APčkama. Celková přesnost bude zhoršená o 0,048 a aim time bude zvýšený. A budete mít o 10 nábojů víc. Nepamatuju si, že by mi došly náboje s šedé dvojkou, ale long story short, lepší pohyblivost, ale horší dílo. U šedé dvojky. OK. 140. Minus 50 hápek. Plus 5 km za hodinu maximálka. 140 bude lítat jako blázen, ona bude jezdit 60 teďka, pokud se nepletu. Plus má být v PBR, takže to bude krásný, dobrý tančík. Zvýšen výkon motoru o 120, aha, OK. View range zvýšený o 10 metrů, OK. Zlepšený kamo, OK. A armor thickness na vaně, na bosích a předku věže. A na kopulkách bude snížen. Takže 140 bude o dost pohyblivější.
bude mít větší view range, ale horší armor. Ale bude v PBR. OK, zajímavá změna, zajímavá změna. Tak, next. Je sedmice. Takže přesnost bude zhoršená o 0,009, to je skoro zanedbatelný si myslím, minus 50 HPček, zlepšený otáčení kolem své osy, opět těžší tank a snížená maximálka. Takže budete pomalejší, budete mít o něco horší dílo, o něco méně HPček, ale budete se rychleji otáčet a budete o něco malinko líp ramovat díky těm necelým čtyřem tunám nahoru. Takže tak. Mluvil jsi už o Baťákovi, yes. Vrať si stream, nebo si počkej, až vyjde videjko tady z toho celého povídání na YouTube. Jak to, no, už jako hodinku tady povídáme o těch změnách a ještě se ani neblížíme do cíle. OK, tak, to by byla sedmice. Yes, čtyřka. A tady jsou ty změny, koukám, docela podobný. Minus 50 HPček, trošičku horší přesnost. Armor thickness in the driver's cabin, to znamená, to je taková ta rovná část na vrchním plátu IS-4, bude zvýšená o 40 mm, takže ten weak spot prostě na tom vrchním plátu bude méně weak. Armor thickness in the lower slope of the hull, že síla armoru na těch bočních plátech ze předu plus 50 mm a celkový HPčka, jo, já jsem přišel špatně, výkon motoru, minus 50 koní, ale plus 150 HPček, ok, beru zpět, to plus 150 HPček na 400, to není jako málo, 4 bude mít jako, no, 4 bude jakože, co se týče armoru a celkově výdrže, jako kladivo, no, neříkám nic. Tak, 268, to je desítka, kterou mám nahráno asi nejmíň, ze všech desítek ve hře, pokud nepočítáme novýho typa. A TPčko, který jsem nikdy moc nehrál, protože mi bohužel nesedlo. Reload time bude zvýšen, to znamená horší reload, o necelou sekundu. Otáčení kolem osy bude zvýšeno o 8,34 stupňů za sekundu. Co se týče přesnosti, přesnost bude zhoršená o 0,04. Aim time bude snížený o 0,01. A damage na APčkách bude plus 30. Takže budete mít delší reload, trošku lepší pohyblivost, a trošku lepší alfu, ale na úkor o něco horší přesnosti. Chápu to správně, že jo? Takže tak. Takže tak. 608. 907. Přesnost bude zlepšená o 0,057, to je fajn. 907 má docela hodně garbage dělo, takže tohle to oceňuju. Minus 100 HPček, plus 5 mm na standardní munici, opět změna těch nábojů. 907 dostane super přesnost. A ten improved gunpowder na rychlejší náboje. OK. Dělo 907 bude laser gun. Dělo 907 bude absolutní laser gun. Což je v podstatě ta nejhorší vlastnost 907, takže vlastně ta nejhorší vlastnost toho tanku zmizí. 907 bude kurva kladivo, ty vole. Holy shit. A jako líbí se mi, jak se VGčku povedlo fakt každý to ruský metko odlišit. Teďka to bylo fakt na jedno brdo. Prostě máte 4 ruský metka, jedno jezdí 60, dvě mají DPM a třetí má armor prostě na reverse side scraping a takovýhle strandy. Teďka prostě šede dvojka bude pohyblivější a s horším dělem, což 140 bude o dost pohyblivější s horším armorem. 22 dostane trošičku horší pohyblivost a 907 dostane kompletní buffy, co se týče děla. Tak to je hustý docela, no. Tak a LTčko, samozřejmě ta změna musela někdy přijít. LTčko, minus 50 HPček, zlepšen opět průchodnost terénem, to znamená o něco lepší pohyblivost a snížený armor a zhoršený reload o 0,7, to znamená LTčko bude nabít k 6 sekundám. Přesně nějak 5, 8, 5, 9, 6 záleží, jestli vozíte jedno žrádlo, dvě, nebo tak něco. Já s tímhle naprosto souhlasím. Ten tank měl k tomu, že má tu spotting mechaniku, tak měl ještě prostě DPMko stejný jako ruský metka z těch 3. A armor lepší než ruský metka z těch 3. Jo, takže jako
tady ten rework LTčka mi přijde úplně v pohodě. Ten tak bude stále extrémně dobrý. Pořád to bude pravděpodobně nejlepší desítkový light. Ale třeba ten baťák s tím rychlejším interclipem a s těma všema změnama, který dostane, baťák bude taky extrémně zajímavý. Takže to by bylo LTčko, to by byl Rusáci, to by jsme měli spouknutý Rusáky. Jdem dál, Němci. Tak, grill. Maximálka u grilla bude snížena o 3 km za hodinu. Rychlost otáčení korby zlepšená o 4 stupně za sekundu. Penetrace na standardních nábojích bude plus 21. Že vy budete mít skoro, no skoro, nevím jestli bude skoro, ale budete mít opravdu obrovskou AP pene. Nebudete tolik potřebovat hýty, což je hodně zajímavý. Damage will be decreased. Takže minus 40 alfy na APčku a minus 60 alfy na Hčku. To znamená, budete mít 600 damage AP, 540 heat, 900 Hčka. Rework grilla, hold, bude to takový jako, bude to o něco maličko jiný tank, no. Je toho nějak hodně, no je to hrozně moc. Prasátko. Plus 150 HPček, horší přesnost, aim time, snížený o sekundu, ty vole, ok, to je docela velká změna, minus 5 metrů dohled, to je v podstatě irrelevantní, a bude zhoršený kamo, takže prase, podobně jako stára, bude mít ještě horší kamo, než mají teď, ok, no. Disperze při otáčení, přesnost při otáčení korby se vám zlepší o něco málo a armor na těch bočních plátech vedle mantletu bude zvýšený o 20 mm, takže vaše prase bude o něco víc vydrží, bude mít víc HPček, trošku lepší armor, lepší aim time, ale o něco horší přesnost. Tak. Proto je to největší patch v historii, přesně tak, protože to je největší rework patch v historii. Sedíme tady hodinu a ještě furt nejsme hotoví. Tak, Ekilčo. Ekilčo, hull traverse speed, to znamená otáčení kolem svý osy o 5 stupňů za sekundu rychlejší, přesnost bude o něco málo zhoršená, reload time bude zhoršený o sekundu. Proč? But why? Ok. A armor thickness ze předu turety bude zvýšený o 20 mm. Takže budete o něco pohyblivější, budete mít horší přesnost, o dost horší reload, ale budete mít silnější turetu, takže vás pravděpodobně třeba desítkový metka neprobijou vůbec ani hitama ze předu do věže. Budou muset trefit buď roletku nahoře, anebo prostě si najít nějaký weak spot. Ok, no. VKPčko, tady jsou jenom dvě změny. Přesnost bude zlepšená o 0,01, ale to je malinká změna, a bude zhoršený aim time o 4 sekundy. Už teďka má VKPčko hodně špatný aim time, pozadí jediný, co to zachraňuje, tak je super přesnost. Ok. VKPčko je maličko jiný. Horina. Traverse speed, to znamená rychlost otáčení, bude zlepšená o 5 stupňů a maximálka bude snížená o 5 km za hodinu. To znamená, budete obratnější, ale pomalejší. Chápem? Naštěstí nesahali na dělo, takže tyhle, s těmhle změnama se dá pracovat. Já jsem se bál, že by třeba dali, nedej bože, heaty na goldy, nebo něco dělali s těma goldama. Takže dokud bude mít hory na 370 AP goldy, tak to je furt skvělý tank. Takže to by byla horinka. Nevím, proč je to tady přeházený, Němci. Nejdřív Němci a pak Japonci. Tak pokračujeme v těch Němcích. Leopard opět sweb HPček, minus 50 HP. Zvýšená alfa o 10, budete mít 360 alfů na standardní APčkách. Leopard bude mít super přesnost. Leopard bude mít nejlepší díl z celé hry. Jeden z nejlepších díl z celé hry. Ne, fakt úplně nejlepší díl z celé hry. OK. A opět ta provize na rychlejší náboje. OK, zajímavý. Pošli, prosím, odkaz na tohle stránku, ze který to čteš, díky. Není to odkaz.
Jsou to fotografie. To fotografie. Takže to nepošlu. OK, Leopard bude extrémně zajímavý. Budete mít lepší alfu, mý hápek a trefíte, na co se podíváte, protože budete mít super přesnost. OK, no. A Paremka. Zase svep nábojů, zhorší se přesnost, prodlouží se, teda zkrátí se reload o 0,3 sekundy a sníží se alfa o 10 HPček. Takže budete mít 340 HPek a o něco rychlejší nabíjení. No a když jsem mluvil o tý pademce, že bude mít jako DPMko a ne alfu, jak jsem čekal, že dostane třeba 320 a třeba 0,7 rychlejší. Tohle to není zase taková změna, v podstatě jenom budete rolovat trošičku jinak, budete moc maličko častěji střílet. Není to nějak moc velká změna. To jsem se vědavý na super přesnost u Leoparda, s tím ten kruh bude jako tečka, no jako bude, no, doslova jo. A jelikož Leopard má obrovský DPMko, tak prostě vám ta super přesnost, která s tím slotem na trvání vám udělá, že super přesnost trvá 26 sekund, tak stihnete vystřelit třeba 6 ran, víš co, takový 5 ran. To je docela crazy shit, no. Leopard bude jeden z nejlepších tanků na desítkách, si myslím. VKKčko. Maximálka zvýšená o 2 km za hodinu a trošičku zhoršená disperze. Asi v pohodě. Prostě VKčko má derpa, s tím se musí počítat a lepší maximálka je fajn. Mauzíček. Mauzíček, tak co? Začne být mouz poprvý za 8 let, co je ve hře dobrý. Pozor, zlepší nám pene na APčkách o 4 mm. Neskutečný, ten tank tyhle. Ale tak rozbitej teďka. Armor thickness na tvářičkách prostě vedle děla. Plus 10 mm armoru, to je fajn. No těch 10 mm se nezdá, že úplně hodně, ale ten nominální armor tam je tak jako přesně mezi tím, že jste schopni s některýma tankama probít APčkem, teda probít heatem, ale APčkem už ne. Takže v podstatě pokud budete chtít probít mauze, budete muset dost často goldit prostě do těch míst, ale pak pokud by neměl problém to nějak trefit, pokud hráč v mauzoj neúhluje tu věž správně. Však pošli tvrdé i, protože to není množné číslo, ale jednotné. Nebo se mýlím? Pošli tvrdé i, protože to není množné číslo. A pak v mýlím, dropne samý měkký. Hochu. Ale co učí v těch školách? Já jsem uměl pravopis, kámo, v 7. třídě. Bez prdele. No, to je jedno. Takže tak, traverse speed, to znamená otáčení, bude zhoršený i u věže, i u korby, OK, a horší kamo. Takže mouse bude garbage, prostě, to si řekněme na rovinu, mouse bude úplně stejný trash, jako je teď, akorát bude mít trošičku silnější věž a bude mít o neskutečný 4 mm lepší pene na APčkách. STBčko. Pozor, STBčko dostane 11. stupeň gun deprese, OK, bude to první tank na vysokých týrech, který má přes 10 stupňů gun depresy. Takže budete mít 11 stupňů gun depresy, a opět se svepnou ty APčka za heaty, APčka za APCRka a trošičku zhoršená přesnost. 11. stupeň gun deprese je zajímavý, hoši, ale to je zajímavý. Vám se odemknou prostě pozice, kde jste nemohli hrát s ničím. To je cool. Mohli mouse vydat znovu 3 HPček, mohli. Takže STBčko bude ještě flexibilnější než doteď. OK, cool. A to je všechno, boys, to je všechno. 1, 2, 3, 4, 5. 5 screenů. Jo. Tak jsme to za hodinu a čtvrt projeli. Tak co, boys? Co jsou podle vás největší změny? Já si myslím, že... Nebo takhle. Nechte mě říct tanky, na který se nejvíc těším, který si myslím, že budou extrémně výkonný. AMXO, model 54, baťáček,
121 Bčko, bude zajímavý. 5Ačko bude mít pěkný DPMko, bude zajímavý. Samozřejmě EVBčko, Shitbarna. I ten Badger je zajímavý s tím DPMkem. Změny toho Vickers se mě nějak moc neoslovily, ale Super Conqueror bude fakt jako extrémně zajímavý. TVPčko bude kladivo jako prase. TVPčko bude taky jeden z nejlepších, z nejlepších zásobníků ve hře. Na to se extrémně těším. Na svým hlavním účtu mám na TVPčku přes 1000 bitev. Je to jedna z mých nejoblíbenějších desítek all time, takže na to se hodně těším. Co se týče těch amerických tanků, konce bude mít laser gun, E6 bude, myslím se, docela OP. Budete jezdit 50 a budete mít 3500 DPM, nebo plus minus něco takového. Takže E6 bude extrémně zajímavá, E5 bude taky zajímavá, ale ne za stolik. M60 s lepší pohyblivostí a lepší maximálkou je taky cool. A Sheridan s těma změnama ve view range a v reload timeu taky. 5.7 Heavena bude šílenost s tím interclipem, jako s tím spotřebákem na interclip. A Joch bude s tím spotřebákem na interclip a se super přesností při používání 3 ranky. Myslím si, že OP. Čau, můžeš to všetko zopakovat? Teda jsem přišel. Takže jinými slovy, mám prostě se sebrat a celou tady tu hodinu a čtvrt, co jsme se o tomhle bavili, ti říct znova, jo? Jsi asi upad, ne? Na hlavu. Se spraštil někde, ne? Takže tak, co se týče rusáků, 260 bude zajímavá, 140 bude hodně zajímavá, 907 s tou super přesností bude hodně zajímavá. Ty ruský heaviny a ty TDčka, ty mě nějak jako moc netankují úplně. Leopard bude kladivo jako kráva, STVčko s tím 11. stupněm gun depresse taky. No, tak nějak všechno. Takže, ty vole, hoši, tohle to je, bylo toho hodně, ale teďka víme, na co čekat a na co se těšit v 9.1. Tohle byly všechno změny jenom desítek. Nikdo neříká, že VGčko nebude rebalancovat i nižší týry, 9, 8. Já si myslím, že by si to zasloužili, ale pokud se něco takového stane, tak už nebudu to projíždět všechno, jako u těch desítek, ale u těch desítek to bylo zapotřebí. Jak jsem říkal, jak prostě je v názvu tohle videa a streamu, tohle to je největší rebalance patch v historii celé hry. Za 8 let hraní jsme neviděli větší update, větší nebo víc změn najednou. A spoustu tanků bude fakt jako kurva dobrých a dost tanků bude fakt jako prostě zbytečně hrát. Takže jsem zvědavý, jak to bude pak na live serveru. A to by bylo, boys. Takže já vám děkuju, jestli jste koukali tady na tohleto videjko, jestli jste to dali celý, ať už live nebo ze záznamu. Vy, co koukáte na stream, tak nikam neodcházejte, jenom hodím outro a dáme si ještě nějaký gameplay. Pro ty z vás, co jste koukali na YouTube, tak vám moc krát děkuji, jestli jste to dokoukali celý. Napište mi určitě dolů do komentářů, co si myslíte, že je největší změna, nebo jinak, co pro vás bude nejlepší změna, jaký tank bude po peči pro vás ten nejlepší. Naopak, který tank si ani nikdy nezahráte, protože to bude garbage. A tak, děkuji vám moc krát, že jste koukali tohle video, děkuji, že vás tady bylo na streamu přes 200, huge číslo, no a my po outru pokračujeme ve streamu. Pro vás ostatní na YouTube, mějte se a vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.